zázmeny. Tak jsme se dostali na parníček, jdeme na lodičce, jak to tady vypadá na lodičce. Tady je stanička. Ahoj. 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 A jedeme. Tak se dostáváme na další atrakci, adrenalinovou. Vidíme, jak to s náma dopadne. Máme za sebou ty atrakce, jsme ale umřeli, tady je další. Prostě nejsou nahozený vůbec, ne? Tak to možná nebude. Chceme na to, chceme na to. Chceme na všechno. Tak, další sebevražedná akce. Tak, tohle je náš druhý pokus a to je tady šílený atrakci. Tady jdeme to právě vpředu. Zase žijeme, jako to trošku mokrý, ale žijeme. A svěžení. Tak, tohle je taková dětská atrakce, a to už se nám sadně zestane. No, u nám bude jenom špatně učit. No, a teď také nevím. Tak, teď jsme se rozdělili na tom rychlovlaku z Shinkansenu. Závratná rychlost. Nám bude to pěkně hodně. Tak je to tak, je to hodně. To vypadá to. Ale jsem kočárek, já jsem se bál, že se nám ten kočárek vysype, ale to je to rychlostí a pravdu asi.